květina slušela víc vám. Tak mi dej teď, vyhraju já. Narodili jsme se ve stejný rok a ve stejný den? To není možné. To bude zřejmě osud. Musíme se soustředit. Může to být naše poslední olympiáda. A už je to tady, dámy a pánové! Film Davida Ondříčka Zátopek už je první! Oceněný 10 českými lvy. Zátopek. Zítra večer na jedničce. 31. prosince se s vámi Trojka České televize rozloučí. Tak co? Mějte se skvěle. Děkujeme vám za 3 roky ve vaší dobré společnosti. Věříme, že vám Trojka přinášela radost a pohodu, zábavu, cenné informace i povzbuzení. No, staré zlaté časy. A ta láska nebeská, 2 srdce, 1 cit. A píseň bude znít. Duže, nezbývá, než se rozloučit, náš program je u konce. Naschledanou. Od ledna můžete vaše oblíbené pořady i nadále sledovat na ostatních stanicích České televize a v iVysílání. Země česká domov.
Vážení a milí diváci, my vám do nového roku přejem, ať všechno do sebe zapadá. Ať je to pořádná jízda, ať je pořád na co koukat a ať, když přijdou trable, tak se s nimi poprte jako lev. Hlavně, když to bude jako na horské dráze, tak se chyťte za ruku někoho, koho máte rádi, protože to se pak člověk úplně přestane bát. Fakt. Vážení a milí diváci, rodina jsou ti, které máme rádi. Jsme hrdí na to, že už 70 let můžeme být součástí vašich rodin, vašich domovů, vašich životů. Děkujeme vám za přízeň a důvěru v uplynulém roce a do toho, který právě začíná, vám přejeme jen ty nejkrásnější zážitky. Nejen s obrazovkou České televize. Ať se stane 23 vaším šťastným číslem. Šťastný nový rok!